Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Možná se divíte, proč je tenhle ten týden s knížkou trošku dříve, a to v pátek tedy. A je to z toho důvodu, protože dneska odjíždíme právě do Chorvatska na týden. A vzhledem k tomu, že jsem ve čtvrtek nezveřejňovala žádné video, protože jsem věděla, že v pátek bude týden s knížkou, že v neděli žádný týden s knížkou nebude, tak proto jsem vlastně jakoby posunula video na pátek. A v podstatě dneska už se budu balit potom, aby jsme dneska v 9 večer mohli vyrazit z Brna. Možná pokud se mi to podaří, tak vám z toho sestříhám nějaké video, uvidíme. Ale teď jdeme na ten samotný týden s knížkou. Jako první, tak vám tady ukážu dočtenou knížku a je to knížka od Viktorie Hyslopové, a to Ostrov. Co se týká tedy, když společně zalistujeme knížkou, tak Ostrov vydalo nakladatelství knižní web, tedy Euromedia. Samotná knížka byla vydána v roce 2005. O překlad se postarala Michaela Náhlíková a do češtiny byla vydána v roce 2008. S tím, že samotná knížka má celkem nějakých 44 stránek. Co se týká samotné spisovatelky Viktorie Hyslopové, tak Viktorie Hyslopová se narodila v roce 59 v Kentu. V dětství strávila v Tonbridge, v městečku na jihu Anglie, v ryze ženské domácnosti. No a poté, co na univerzitě v Oxfordu vystudovala angličtinu a literaturu, se začala věnovat žurnalistice. V roce 2001 debutovala s nonfiction Plav nebo se utopíš, no a právě o 4 roky později vydala tenhle ten román Ostrov. V současné době žije spisovatelka s manželem a dvěma dětmi v Kentu, píše pro noviny, pro cestovní rubriku pro Sunday Telegraph a publikuje i v dalších periodicích. No a pracuje na dalším románu. Co se týká téhleté knížky, tak hlavní hrdinkou je Alexis, která je dcera Sofie a bydlí v Americe, nicméně má v podstatě řecké předky z maminčiny strany a snaží se právě získat informace o maminčině rodině. V rámci dovolené, na kterou se vydá se svým přítelem Edem, se právě zastavuje u maminčiny staré známé, aby jí předala dopis. A v tom dopisu je právě napsáno, aby ta maminčina známá pověděla její dceři právě o osudech její rodiny. Co se týká téhleté knížky, tak já musím říct, že jsem z téhleté knížky naprosto nadšená, protože je to velmi čtivé, hlavní hrdinka je velmi sympatická, příběh je hodně, hodně silný, nabitý emocemi. Je vlastně o několika generacích jedné rodiny. Hlavní roli zde má malomocenství a city a leprosárium na ostrově Spinalonga. Přičemž je knížka rozdělena do 4 částí a každá ta část pojednává svůj díl příběhu. Každou určitou jakousi etapu, určité období. Tahle knížka za mě byla úžasně zpracovaná, velmi poutavá, poučná. Líbily se mi hlavně popisy právě řeckých míst a popisy povah jednotlivých postav, takže knížku hodnotím velmi pozitivně, velmi kladně a určitě doporučuji, abyste si ji přečetli. Aktuálně mám stále rozečtené 2 knížky, a to konkrétně Danielu Steel Rodinné album. Zde jsem tentokrát na nějaké 110. stránce, takže mi to ještě chybí dost do konce, a vzhledem k tomu, že tahle knížka se mnou nepocestuje do Řecka, tak asi vám ji budu ukazovat i v dalším týdnu s knížkou. Potom tady mám druhou rozečtenou knížku, a to knížku od Evy Urpaníkové a Denisy Ogino, Suši v duši. Tady jsem taktéž opět na začátku, a to na stránce 50. Takže jak můžete vidět, ještě mi to chybí docela dost, ale jelikož to se mnou pocestuje do Chorvatska, tak
snad předpokládám, že se mi to podaří dočíst. Do Chorvatska se budu brát nejspíš ještě jednu knížku, a to knížku, na kterou se chystám už hodně dlouho, respektive jakoby už to budou minimálně 3 neděle. Knížka je zamluvená v knihovně, takže si s ní musím celkem pospíšit. Je to knížka od Daniela Koula a Loutkář. Tady je druhý díl Hadrového panáka. A Hadrový panák měl takový celkem otevřený konec, kdy Wolf utek a jsem zvědavá, o čem bude právě tahleta knížka. Protože tady třeba právě jako Rachel Abbott píše, že je to naprosto návykové a nejlepší debut, jaký kdy četla. A jsem na to ohromně zvědavá, protože vlastně tady anotace se píše, že od případu Hadrového panáka uplynulo 18 měsíců. Hruza z něj se stále vznáší nad Londýnem. Detektiv Wolf navíc zmizel a jeho kolegyně, seržantka Emily Baxterová, čili další série nezvyklých vražd. Jejich oběšené oběti mají na hrudi vyřezáno slovo návnada. Stejně označená těla se začnou objevovat také v New Yorku a do vyšetřování se vloží i speciální agenty FBI Damien Roche a Elliot Curtisová. S přibývajícími mrtvolami stoupá i tlak médií. Stopy vedou k dvojici psychiatrů, k nímž zavraždění docházeli, ale ti jsou nalezeni rovněž mrtví a na hrudi mají pro změnu vyřezáno slovo loutka. Kdo však tahá za nitky? Tak na tohle jsem ohromně zvědavá. No a potom tady mám pár nových knížek, které vám chci ukázat. Jako první tak mám tady knížku Šklep od Richarda Weinera. Já jsem si vlastně zřídila knihomily na půl roku předplatné a chodí mi náhodné knížky. Tohle je druhá knížka. Uvidím, co na ní budu říkat, i když obávám se, že možná asi poputuje dále, protože moc se mi nezdá už jenom podle přebalu. No, nebudeme hodnotit zatím před tím, než ji otevřeme. Takže Šklep. No a následně jsem byla potom v knihovně a donesla jsem si 3 půjčené knížky. Jako první tak je to knížka od Benjamina Ludwiga, Ginny na pořád. Je to knížka, kterou jsem si půjčila na základě doporučení od mé sestřenice, která ji četla a která se hodně líbila. Má to být v podstatě jakoby o dítce, která trpí autismem. Takže na to jsem hodně zvědavá a uvidíme, co na ně budu říkat. Potom tady mám další knížku. A to knížku tedy konkrétně Zlomení anděle. Knížka je od Gemma Oliveria. Tuhle knížku jsem si pro změnu půjčila na doporučení manželovy sestřenice. Takže uvidíme opět, zda se mi bude líbit. No a poslední knížku, kterou tady mám, a z které mám naprosto asi největší radost, kterou jsem si prostě v té knihovně nemohla nechat, a je to vlastně tedy knížka pro fanoušky Harryho Pottera. A to knížka Harry Potter a cesta dějinami čar a kouzel. Na tuhle tu knížku jsem ohromně zvědavá, protože vlastně ona je hodně doplněná právě i obrázky, fotografiemi. A velmi se mi líbí. Tady máte právě třeba i samotný rukopis J.K. Rowling, z čehož jsem naprosto nadšená. Když tady s tou knížkou ještě zalistuji, co se mi také namátkou líbí, tak jsou právě hodně pěkné ilustrace. Takže na tuhle knížku jsem ohromně zvědavá. Tady se vlastně píše, že vyšla k 20. výročí Harryho Pottera a těším se, až se do ní pustím. Knížka právě o Harrym Potterovi byla ta poslední, která je na mém seznamu nových knih. Ještě jednou vám ukážu právě hromádku, kterou jste mohli v tomhletom týdnu s knížkou vidět. Tady se můžete vlastně podívat. 3 nové knížky z knihovny, 4. která mi přišla poštou, 2 rozečtené, 1 dočtená a 1, na kterou se chystám. Určitě mi dejte vědět, pokud jste některou z těchto knížek četli, celkem by mě to zajímalo. A v tuhle chvíli vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!